Vítejte, moje jméno je Lucie Baldíková a dnes se podíváme na to, jak naše firma přecházela na Office 365, s čím vším si museli naši IT profesionálové, certifikovaní trenéři Microsoftu Luboš Maláč a Petr Čermák poradit při implementaci a jak to na konci vypadalo z pohledu uživatelů. Tak pojďme na to. Děkuji za slovo. Dobrý den, jmenuji se Petr Čermák a rád bych vás v krátkosti seznámil s tím, co to vlastně znamená Office 365. Nejedná se totiž o obyčejný softwarový balík kancelářských programů, ale jedná se o komplexní řešení vhodné pro organizace různých velikostí. Toto řešení je pořizováno formou jakéhosi pronájmu. Mezi jeho největší výhody patří okamžitá dostupnost, vysoká odolnost, možnost používat vždy nejnovější aplikace a služby a samozřejmě také snížení nákladů na správu firemní infrastruktury. Pokud bych měl zmínit alespoň některé komponenty tohoto řešení, určitě nesmím zapomenout na Exchange Online, tedy firemní poštu a organizaci času, SharePoint Online, to znamená intranetové weby, OneDrive pro firmy, který umožňuje sdílení dokumentů a ukládání v cloudu, Skype pro firmy, který umožňuje online konference, Delve, což je takový vyhledávací nástroj, pak tam máme informační kanál, možnost sdílet videa, plánovat, můžeme prezentovat velmi efektním způsobem pomocí aplikace Sway a rovněž výkonným nástrojem jsou skupiny Office 365 pro různé projekty a plánování. Samozřejmě nesmím zapomenout na samotné kancelářské aplikace, ať už instalované nebo v jejich online verzi. To by asi stačilo k tomu základnímu představení.